Tak seš úplně. Píše se rok 2007 Kozel. Kozel, takže se jmenuje ta konvoj. Kozel. Hele, moje se jmenuje... Všechno malým. A heslo 1, 2, 3. Jak se jmenuje? Zendy, všechno malým. To by se mi ty konvoje museli načíst. Odezva 90 milisekund. Na mým? Jo. To je v pohodě, oproti ostatním. Jsi v Praze? Ty piču, tebe chci. Je, čau. Oj. Jedem k servisu. A ten je na, za tebe. Já tě pustím před sebe. K servisu je na druhou stranu servis. Teď doprava jakoby. Nenržím předpisy nebo ne? No. Když máš teď ten táček a přemýšlím, jestli také mu nějaký novější. Tady ten je prý nejrychlejší nebo co? Ty p***o, zastav třeba kr***, proč on zastaví? Na tom deši to nezatáčí. Moc ne, no. Super, vole, pos mi spadl internet. A kde je kvása? Jak to mám vědět? Nevím. Tak jdem zatím sami. Čau. Koukni se před sebe, jakoby na nás. Kam? Nevím. Veď cestu. Kam jdeš? Jak to se řídí na tom volantu? Jo, dobrý. Jenom to je malinko citlivý, no. Může je ten kretn. Ne, jo, už jsem stálek. Mně se líbí, jako máš prostě velký ten taháč oproti mně. Kam jdem teď? Já se do tebe vejdu tolikrát. Ne? Jo. Aha, ty jsi jel. Kvás, to nebere. Divný. Je, mi to rozhodilo. A driftéži. Je, kurva. Byl jsem drifter. Taky jsem byl. Tak kam jdem dál? Jdeme na Rick Race, kdo ho má rychlejší. Počkej, já se srovnám, tak. Pojedu. Ne, to je moc. Můžem? Jo. Počkej, srovnám kola. Tak. 3, 2, 1, teď. Máš ho mnohem rychlejší na akceleraci. Čeho máš mnohem rychlejší? Proletěl. Ty já jsem driftnul tu zatáčku, viděl jsi to? Tak já se vrátím do servisu. Píče, jsem to prodriftoval. Já musím ten táč opravit. Kam jdeme dál? Počkej, se kouknu na něco. Počkej, čte. Kam jdem, nevím kam. Na Broclav, jo. Obrubáky hrozně to. Ty chodníky hrozně rozhazují. Píče, to driftuje jako kokot. Hradec Králové teď tím směrem. Tak jdem. A trochu zpomal, jo, tě stěl. Nemrý, nemám plyn, jsem sundal. Ty píču, to háže jako kot. To je kokot. Tím, že se otáhnu? F7. Já jsem si můj nejtaháč na tejto. Já ne, mě jako vyhovuje, jenom ta citlivost teda piču, no. Já nemůžu moc škubat, no. Já se jedu opravit, protože ho mám rozjebanej. Jedem tam, jak jsem nedokončil tu cestu. Já jedem mám proskoumanou totiž, nevím proč. Ano. Tady ten táč je trochu pomalejší. Tyba, teď zas ujíždíš. Já jedu 80 jenom, tak je dávám plenej. Kolik jdeš? Teďka jenom 120. 150? Nevyjeb se, jo. Jedeš? Jedu za tebou, no, ale jsem daleko. Mě to víc těch 150 nevytáhne. Tak zpomal, jedu 120, mě to víc nevytáhne. Nechceš, teď ten já mám teď strašně levní tahače. No, já mám problém, že já mám minus 21 milionů, víš. Jak to? Já mám
765 miliard. Co to je za značky? To je kokot. Zeno, ty jsi mi narazil. Ne, ne, já jsem už úplně v prdeli. Kde to jsem? Kde jsi ty? Bratislavě, jedem. Počkej, myslím si tady nějakou zakázku. Můžem. Co mají tady nalevo za zakázky? Jednu zakázku, tady doprava. To bylo vlevo. Tam doleva, sorry. Já se si splet strany. Koukej na ten drift. Pěť. Nabídka zakázek. Fajn, vyrážíme. Ale jeden bomby, ne? Nebo tobě to víc nejde? Jo, ty já jdu plnej. Tak já mám nahon jenom na zadek. Jo. Se mě to trochu seklo. Mě si to neseklo. Už tě doháním. Kam? Mám čekat? Jo, čekej. Jako jedu 40. Ale jakože já se to chtěl zít po tom chodníku, ale tam rád nevyčítaná stěna. Ty doprava, a oba dva se tam nevejdem. Já vím, proto zpomalu. Sjeďte vpravo. Jedu plnej celou dobu. Já si tady ještě dělám tohle, ty vole. Ty jsi zmrt. Kámo, ty jsi chtěl připravit. Co se stalo? Já jsem se malinko do tebe zabugoval. Nogolo. Jeďte rovně. Nech mě jet vedle sebe. Tak jo. Proč jeďte rovně a ty jedeš tudy? Hele, Audinka. Německo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte. Já jsem si nějak stáhnul okýnko do pí. Jo, to nějak jde, no. A teď slyším, a teď ten zvuk slyším úplně motoru. Dochází ti palivo a potřebuji na první benzínku, co uvidíme. Tanku plnou. Co jsi mi tady udělal? Už mám 100% poškození, táče. Co ti je? Kozlíku. To jsi mi udělal ty, nemám kola. Nevím, ale jedu 100 kiláků údajně. Vypadá to tak. Nad Kněžnou to je naše zóna, Tesco parkoviště to je náš chrám, auta se sjíždí, lidi kolem znám. Benzina!